Tak dobrý podvečer od nás, dámy a pánové, vítám vás na druhé části tiskové konference. Vítám tu také domácího trenéra, pana Stanislava Hejkala, který nejprve zhodnotí utkání a pak vám dáme prostor pro dotazy. Tak prosím, Stando. Stejně jak před týdnem, možná vlastně nemá toto utkání se hodnotí velmi dobře, protože jsme vyhráli. Myslím si, že jsme vyhráli zaslouženě, protože jsme měli velmi dobrý vstup do utkání. Chtěli jsme být aktivní nahoře, napadat stopery, napadat Danička, napadat brankáře Trmala, což se nám povedlo při první brance. Druhý gol, vlastně nacvičená situace, schejbal, krásná přihrávka do levý strany levou nohou. Kuta to podal velmi dobře, no. Zápas 2-0, tak jako trenér jsem spokojený, že hned na začátku v první třetině utkání 2-0. Pak musím přiznat, že o těch utkání převzali hosté. Jsem rád, že jsme neinkasovali opět do půle. Říkali jsme si o poločas, že tento výsledek je takový nepříjemný, kdyby náhodou jsme dostali gol z hlediska nějaký psychiky. Nicméně po 5 minutách, kdy Slovácko tam měli nějaký náznaky, jsme ten druhý poločas sehrali velmi dobře. Velmi dobře. Slovácko měl šance až nastavení a s výkonem jsem velmi spokojený. A hlavně jsem spokojený s tím, že dostáváme do hry mladý hráče, a za to jsem velmi rád. Tak díky za hodnocení, prostor pro dotazy. Davide, počkej si na mikrofon, prosím. Začnu navážu na mladé hráče, k výkonu Radosti, který tam musel vstoupit docela brzy, neplánovaně. Neplánovaně. Já jsem s Matějem mluvil a říkal jsem, že mám v plánu ho ukázat, už byl v Jablonci. Teď máme Spartu, jedeme do Ostravy, máme za 14 dní 4 zápasy, pak ještě v pátek Bohemians. Já už ho mám jako plnohodnotného člena kádru a prostě pro mě už je to ligový hráč, plička. Je mu 17, v čem je teda dobré, že už s tím takhle počítáš? No tak neboj se hrát, je to kreativní hráč, má velmi dobrý pohyb. Samozřejmě vidím tam ty souboje, které jsou 50 na 50. Asi může jich víc vyhrávat, ale to se dá zlepšovat, jo? Takže já si myslím, sílu zlepšíme, ale tu kreativitu tu má v sobě a na tý budeme pracovat dál. A jsme rádi, že tady máme a budeme mu dávat čím dál tím víc prostoru. Teď byl s Lubošenkou z nároďáku, porazil Anglii, klobouk před ním. Teď ke Kubovi Horovi dal gol, má jich 10. Jaká je ta jeho role v týmu a že hraje tak dobře v téhle sezóně? To se asi musí zeptat jeho, já si myslím, že pohoda, narodil se mu dítě, že v zimě, nebo předtím, jak jsme tady hráli s ním z Línu, kdy to bylo. Teď vlastně on se chce ukázat, on chce smlouvu asi zahraničí, pracuje na sobě. Každý trenér by chtěl mít takového rychlostně gólového hráče, jo, takže já mám jako trenér FK Teplice štěstí, že ho mám. Tak jo, díky, Stando. Tak, ještě nějaké dotazy? Petr Bílek. Jak důležitý výsledek této hry s ohledem na rozdělení skupiny? Velmi a ještě jednou velmi, protože jsem viděl jsem ty výsledky, že Olomouc vyhrála, Boleslav porazila Spartu, jo, teď nevím, jak by hrál Liberec, takže vidíme, že se to odděluje, to, že Opava tam dostoupila vítězství nad Duklou, my tím, že jsme porazili Slovácko, tak máme 5bodový náskok. Samozřejmě víme, že ty kluby hrajou mezi sebou ještě, že tam budou ztráty. My máme doma ještě Bohemians, máme doma Příbram, něco z toho chceme udělat, ale co se týče matematiky a kalkulací, je to velmi důležité vítězství. Tak díky, ještě nějaký dotaz? Tak Petr Bílek naváže. Máte teda Spartu v úterý, jak k tomu zápasu přistoupíte, jak čekáte, že přijde Sparta, jakým složením? Tak já jsem se trošku ty otázky bál. Spartak přijede. Tak dneska prohrála, ta sezóna je taková, jaká je. Sparta tady musí vyhrát, protože kdyby nevyhrála, jak je to blamáž, že jo, tak asi chce získat v této sezóně nějakou trofej, takže asi přijede v nejsilnějším složení. A my nasadíme to, co bude zdravý a to nejsilnější a chceme ten postup přes nás Spartě co nejvíce znepříjemnit. Rozhodně tady slibuju teplickým divákům, že neprodáme kůži lacino. Tak,
Díky. A to si myslím, že byla asi nejlepší tečka za dnešní tiskovou konferenci. Takže díky za účast a uvidíme se v úterý. Naschledanou. Naschledanou.